Dámy a pánové, krátce po 14 večera, my jsme přistáli na pražském ruzyňském letišti, kde je venkovní teplota 19 stupňů Celsia. Pro vaše vlastní pohodlí a bezpečnost zůstaňte prosím sedět připoutáni na svých místech, dokud letadlo zcela nezastaví a nezasne světelný transparent. Připoutejte se. Dámy a pánové, celá posádka pana kapitána Roušara se s vámi loučí. Doufáme, že se vám let líbil. Přejeme vám bezpečný návrat do vašich domovů a těšíme se opět na shledanou na palubách letadel společnosti Travel Service. Přejeme hezký večer, děkujeme a na shledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Prague. Local time is 20 past 7 p.m. and outside temperature is 19 degrees of centigrade. For your comfort and safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the plane has come to complete stop and fasten seatbelt sign will be switched off. Ladies and gentlemen, we hope you enjoy your flight. Thank you for flying Travel Service and we hope to see you again soon. Goodbye and have a nice day.